krásné ráno, já vás zdravím u nového videa. Je 6:30, Adam vstával o 5:30 teda na mlíko a samozřejmě už tady mělo cenu jít spát. Takže jsem si jako nahodila ksichtík, začíná to být se mnou špatný, protože začíná mít kruhy pod očima, tak jsem si musela i jako zamazat. No a my dneska teda s Natálkou jdeme na kardiologii. Takže za chvilku půjdu zbudit Šimonka, protože chci sjet do Kauflandu. Po minulé zkušenosti, kdy neměli sádlo a chci tam pár věcí, hlavně rybí polévku, nebo směs na tu rybí polévku, tak po zkušenosti pojedeme do Kaufu prostě hned ve středu na 7 hodin, nebo na 7 asi úplně ne, ale jako hned ráno, že? Takže se půjdeme nachystat a vyrazíme a potom na 10:30 jedeme do Kroměříže. Protože Natálka jede zkontrolovat srdíčko. Svačina vám dojela. Pojď, jdeme Hanem. Počkáš tady za dámkem? Chceš jít taky nahoru? No tak ho vezmu, dobrý, není problém. Že? Tak my už sedíme v autě, Šimonek ve školce. A tam je Adámek, někdy vidět. A vyrážíme teda do toho obchodu, ale prší nám. Je to úplný humus. Docela mazec. Zácpy, všude samé zácpy. Jako ty budeš nakupovat? A víš, že nemáme moc času. Tak dělej, šup. Hanem. Mandarinky mají krásné. Co tady zase vybíráš? Biskýty, to je jako to někdo jako papa? Lollipops. Jo, lollipops, aha, to neznám, no. A tam jsou i sušenky. Sušenky, dobře, tak si vyberat jdeme, nestíháme moc. A já nevím, co. Tak si vem jedny a příště druhé. No, takže příště uděláme rovnou důchodce. Protože polévková směs už nebyla, takže budu muset asi sjet do Hodonína. Přemýšlím, že asi rovnou zítra, protože nechci úplně riskovat, že budem bez rybí polévky. Takže, což na štědrý den, ne. No a 7:05 už bylo vyprodáno, ptala jsem se tam tím, že jsem dělala v Kauflandu, tak tam jsem měla známou zrovna, tak jsem se jí ptala a říkala, že to bylo hned pryč, že pecka, no. Jedeme rychle domů, nakrmíme Adámka, vyskládáme nákup a opět vyrážíme směr Kroměříž na tu kardiologii, zkontrolovat Natálce srdíčko. Když následujete déle, tak víte, že v půl roce nás i odvezl vrtulník a zjistili, že má nedouvřenou, takže to jedeme zkontrolovat, vlastně byla ve 2 letech a teďka v 6 jdeme na kontrolu. Prý mlačné s jahodama. Biskýty, no paráda. A jahody, abys pohledal. No to tady jsou na flašku biskýty, jahodky. No, opět sedíme v autě. Já chtěla jsem vyjíždět v 9, je 9:18. Cesta trvá 53 minut, jsme na 10:30, takže bychom měli jako stíhat. Ale samozřejmě chci dopředu a nevím, kde to tam je, jedeme tam poprvé. Protože Kijovský kardiolog už je dlouhodobě mimo, takže jsme objednaní teďka do Kroměříže, tak jsem zvědavá, takže vyrážíme. A tady Adámek. Tam je Adámek, no. Nevím, lásko, musíme to obejít. Ano, tady, ale z druhé strany musí být. Tady, po chodníku. A sanitka, že? A ano, krásně stíháme, máme 15 minut, takže ideálka, jelo se fajn, až teda na ten dech. Tak, skvěle jsme to našli. Takže paráda. A Adámek to celé prospí. Tak došel Ježíšek. To ti nemusí ani mrzet, že to už nebyla ve školce, že? To bude. A ti to nespadne.
Takový. Jaký? Tam je koš. Jinak srdíčko dobrý, že? Jenom milimetr. Špatnost. Za rok kontrola. Ukaz. Hlavně ti to nespadne na zem, jak to bude špinavé. No, dobrá, a spí, a spí. To jsme se stavili na oběd. A co budeš mít na ty? Stripsy a hranolky. A mamka si dala špecle. A pán nám zase spí, respektive pořád. Tyjo. Dobrou chuť. Na papana. Jo. No, máš slaníka, no. Já tady si jdu ještě do Kauflandu, podívat se, jestli to náhodou tu rybičku nemají tady. A navíc mi volal tchán, že chce vlastně, jsem to úplně zapomněla, hlívu ústřičnou. Takže si jdem ještě proto. No. Jo. No, takže samozřejmě na polévku neměli. Takže jsem koupila aspoň hlívu, tchyně ještě štětec na hlavě, mu štětku a maliny. Na ty jsem úplně u nás zapomněla. No, Adamek měl před půl hodinkou papat, máme hodinu dom, ale myslím, že úplně bez problémů vydrží, jak pojedem, takže valíme rychle. My jsme teda doma a my jsme se s Natálkou domluvili, že společně pouklízíme, že? Natálka zatím vyská myčku, začíná nám plakat Adamek, takže já ho jdu rychle nakrmit. A že spolu uklidíme celý baráček, že? Takže jsem hrozně ráda, že mi. Mám takovou pomocnici, že? V tom dostaneš kapesné, dostaneš nějakou penízku. Tak jo. Kocky, kocky, kocky. No, tak a dáme tady chvilku takhle právě na mém polštáři, aby byl, že jo, trošku výš. Tak ho tady chvilku necháme a my jdeme teda rychle uklízet. Jo! Tak, panáčka tady máme s náma. Nechtěl bych v postýlce řval jak to, tak jsem ho dala takhle do sedačky. Protože před chvilkou papal, ať je ve vyvýšené poloze. Docela kvůli tomu začínám uvažovat o lehátku, který já jsem teda jako těžký odpůrce. Co si budem prostě v tom psychomotorickém vývoji to dítěti nic nedá, stejně jako chodítko, že jo? Za mě prostě nejlepší fakt jako hrací deka, kdy dítě položíte a jako leží. Co děláš? Budeš kakat? Co? No, takže to začínám uvažovat právě o tom lehátku, ale uvidíme, furt se to ve mně pere. Ale právě, že kvůli tomu refluxu by bylo super ho právě dát aspoň na půl hodiny takhle do té vyvýšené polohy. Zatím ho vždycky jako držím, že jo, ale protože neuvěřitelné se stalo skutečností a nemusíš to zapínat, Natálko. To aspoň potom nemusím rozepínat. A jdeme s Natálkou poskládat prádlo. Ty nám tady budeš asistovat u toho, prcinko. Tak, Natálka poskládala svoje, no a já jsem poskládala tady zbytek a díky bohu máme to hotové, to už máme naše a tady nám Miláček usnul. Jo. Jo, a máme už za, no, za 5 minut 3. Ne, ne, teď. Takže rychle musíme pro bráchu. Teď jsem to chtěla říct, jo. Tak to řekni. Lidi právě, teď jdem pro bráchu. Kdo používá ve videích lidi? Kdo to říká lidi? Jo, tady. Co říkám, proč říkáš lidi? S tím koníkem si shodíš to poskládané prádlo a budeš to skládat znovu. A ještě do skříní to dáme. Doktorky tohle. Od pana doktora. Co jsi jako dělala? No tak, my tady máme takové jako otvírání, že aby na to děti nedostali. A na tak. Necháme to tady. No, takže Adamek tady akorát papá. No, aspoň nás nebudou trápit břicho. Právě, že teďka byl, co jsme došli ze školky, na rukách, protože prostě byl neodložitelný asi bříško. Ale teď si krásně prodl, tak nevím. No, ale dojde nám za chvilku zase Marťa na hodinku s Kubíčkem. A potom bych chtěla slepit to linecké a upéct na medovníkové koule. Tak doufám, že to stihnu a musím ještě uklidit tu kuchyň, protože jediný co, tak vlastně jsme vyskládali myčku. To prádlo toho bylo kvanta a už zase peru.
Mám tam pleny do sušičky, ještě budu prát další pračky, takže prostě to je, mi přijde, že nedělám vlastně nic jiného než peru, ale to bude i tím, že prostě tady ten mladý pán dost blinká a většinou hodí sebe i mě, že, takže pořád perem. Je právě teda 6 hodin, Marti akorát odešla a já jsem akorát dolepila linecké takové produktivní návštěva, že jsem jako kecal, že a já jsem si u toho udělala aspoň linecký, takže strada, máme 2 druhy cukroví. Jo. Co? Ty jsi tady uklidil. Fakt. Aj na pračce a prádlo si dal do prádelního koše. Ty jsi frajer. Aj tam jsi to poskládal. Tam jsi to uklidil. Plácně, ty jsi frajer, tak sám od sebe jako. Jsi šikula. Chci dostat penízku. No, zase sedíme v autě. Čekáme teda na řidiče, který klasicky zase se čeká, ale už jde, táta už jde. No a jedeme teda 7 hodin a jedeme ještě ke Tchánovcům zavést tu hlívu. Ale zdržíme se tam, už tě vidí. Ale zdržíme se tam teda jednou chviličku, protože samozřejmě... My jedeme teda s Lukem a my tam jedeme, bavíte! Dobře, protože samozřejmě děti jdou zítra do školky, takže ať nejdou spát třeba v 10. Protože my chodíme klasicky v 8, že jo, no tak dneska budou trošku později. No, my jsme dojeli teda domů v 9 hodin, děti samozřejmě usnuli, takže jsme je přidělali do postele, vlekli jenom pyžámka a jako spí. No a já půjdu nakrmit Adamka a půjdu taky spát, jsem úplně hotová, takže se na vás budu těšit zase zítra. Ahoj!